Mistrovské tenisové zápasy na kurtech LTC Mladá Boleslav v tenisovém areálu na Štěpánce jsou v plném proudu. Poslední dubnový víkend se zde konal první zápas středočeské divize Družstev. Domácí LTC nastoupil proti Dobříši. To jsou mistrovská utkání. Co se týče dospělých, je to nejvyšší soutěž krajská. A co se týče dětí, tak je to druhá krajská soutěž. Čili není to turnaj, ale jsou to mistrovská utkání Družstev. Soutěž družstev se hraje na 9 bodů, hrají se 4-2 hry mužů, 2-2 hry žen a 2-4 hry mužů a 1-4 hra žen. Máme 4 muže, což je Dan Makovička, Petr Maštálka, Libor Kverek a Tomáš Račár pak máme v záloze ještě Jirku Vrbku a z holek máme Valentínu Vachkovou, Terezu Vajsejtlovou, Báru Michálkovou a Veroniku Šprojcarovou. Mladoboleslavský tým se mohl opřít o výkony Libora Kverka a Terezy Vajsejtlové. Jejich zápasy se rozhodovaly v třísetových bitvách. LTC Mladá Boleslav po celodenní bitvě porazil Dobříš 6 -3. Bohumil Horáček, první Boleslavská.